Dnes se budeme věnovat v rámci kurzu Spočítej si to tématu, jak si nepůjčovat. Na začátku se zamysleme, proč a na co si lidé vlastně půjčují peníze. Lidé si půjčují, protože chtějí například dům, auto, šperky, potřebují hotovost, za kterou si mohou něco koupit, chtějí podnikat, potřebují zaplatit půjčku, kterou nejsou schopni splácet. Nyní si pojďme vysvětlit několik pojmů ohledně půjček. Prvním z pojmů je věřitel. Věřitel je ten, co má peníze a půjčuje ostatním. Dlužník. Dlužník je ten, kdo si peníze půjčuje. A další je ručitel. To je ten, kdo ručí svým majetkem tomu, kdo si půjčuje, a nebo to může být přímo ten, kdo si půjčuje. Další z pojmů je úrok. To je částka, která se platí věřiteli za půjčení peněz. Poplatky jsou dalším termínem, který byste měli znát. Poplatky mohou být za vyřízení účtu, za vedení účtu, za mimořádnou splátku dluhu a podobně. Pokud sečteme poplatky za půjčku plus úrok, vyjde vám tzv. RPSN. RPSN je částka, kterou nás celkem půjčka stojí, právě to zaplatíme bance navíc. Půjčíte mi 10 tisíc? Půjčím s pětiprocentním úrokem a poplatky 500. Ve výsledku tedy celkově za půjčku zaplatím 11 000. Také záleží, od koho si půjčujete. Půjčit si můžeme od banky, od rodinných příslušníků a přátel, nebankovních společností nebo od lichvářů. Půjček je ale několik druhů. Nyní vám vysvětlím, jaké druhy půjček například existují, pokud si chcete půjčit od banky. Od banky si můžu půjčit formou. Za prvé, hypotéky, která slouží k financování bydlení. Za druhé, kontokorentního účtu. V červeném poli, které vidíte na tomto grafu, vám banka za vložené peníze připisuje úrok. Oproti tomu v modrém poli, kdy se dostáváte na kontokorentním účtu do mínusu, vy úrok platíte bance. Za třetí, dále si od banky můžete půjčit prostřednictvím kreditní karty. Ta funguje tak, že můžete platit kreditní kartou a při potřebě jít do mínusové částky ale do stanoveného data musíte peníze doplatit bance, abyste neplatili úrok bance. A poslední možností, kterou vám dnes povím, je spotřební úvěr, kdy si půjčujete od banky na věci, které nemáte, ale chcete mít. Ale na co velký pozor? Smlouvu můžete uzavřít ústně, nikoli v pouze písemně. Je nutné si rozmyslet délku splácení půjčky. Je nutné si nastavit splátky tak, abyste byli schopni splácet, při delší době splácení bude nastavený vyšší úrok. Porovnávejte RPSN jednotlivých půjček mezi sebou a na základě porovnání vybírejte nejvýhodnější. A v neposlední řadě si dávejte pozor na nebankovní půjčky. A také na malé písmo pod čarou, které můžete lehce ve smlouvě přehlédnout. Nyní se s vámi rozloučím. Toto je všech tématu, jak si nepůjčovat. Pamatujte, půjčit si peníze není tak složité, ale musíte si půjčku dobře rozmyslet, abyste se nedostali do exekuce, o které se můžete dozvědět také z našich dalších videí. Děkujeme za pozornost. Naschledanou, čin spíše naslyšenou.